Tak jo, naše pouť začíná. Zdá se, že mě posíláte do Mongolska. Já mám všechno zbaleno. Za chvilku mi to letí do Ulaanbaatáru na letiště, který je pomenovaný po asi jediným Mongolovi, který ho všichni známe, kterým je Čingis Khan. No a zapomněl jsem se podívat, ale jak to tam je s počasím, ale v Ulaanbaatáru přece nemůže být zas taková zima. Tak já si to pro jistotu v rychlosti ještě vygooglím. Ulaanbaatar weather. Zdravíčko, předsedo. Tak jsem tady, přistál jsem v Ulaanbaataru právě. Vyzvene mě někdo, prosím vás, na letišti. Já nemám ani na MHDčko. No a když jsme u toho, já bych potřeboval takovou drobnost. Já asi úplně nejsem připravený na to, jak to tady v zimě vypadá, takže já bych potřeboval někde bydlet, ale oba víme, že si na to asi úplně nevydělám, tak nevěděl byste o něčem? Jo, vaše babička má ještě jurtu. No a co za to? Jo, koně, ovce. Jo, no super, no tak... Co mi zbývá, no? Zdravíčko, paní, zdravíčko. Ahoj, a vítejte u první epizody první pořádný epizody s gameplayem z From Zero to Hero letošního a z Football Manager 21. Vaše hlasování bylo daleko vyrovnanější, než jsem očekával. Myslel jsem, že to někdo prostě urve a že to bude jasný už po prvních pár hodinách hlasování. Ale nebylo to tak, bylo to dramatické až do konce. Poslali jste mě do Mongolska, do Mazalainu. Upřímně můj tip byl ten Guam, že mi tam dáte ty 2 měsíce na to, abych si něco s tím kádrem provedl, ale nedali jste mi, poslali jste mě do Mongolska do rozehrané soutěže. No, jsme zachráněni, odehrál jsem nějaký asi 2-3 ligový zápasy, pár přátelů, k tomu se dostaneme. Na úvod ještě dvě takové technické věci. Nebo technický. První věcí je, že mám novýho patrona na Patreonu už nějakou dobu, ale chtěl jsem, aby ten shoutout k němu byl v nějakým videu, který bude mít víc views, a nebo je to v nějaký 38. epizodě něčeho. Takže tímto děkuju Petrovi Jelínkovi, bláznovi, který snad můj loňský Taken Over London binge watchnul za 2 dny. No, já to přeháním, ale fakt komentoval 18. epizodu a za 3 hodiny už komentoval 24. a tak. Takže tím tomu děkuju. A kdybyste se někdo chtěl na Patreon další ještě přidat, tak samozřejmě můžete, odkaz máte v popisku. Takže Paťo, díky moc a doufám, že usledování mých videí vydržíš i nadále. A další věci jsou, že tady máme 2 kluky, který se pokoušejí taky o videa s FMK. Samozřejmě teď se s tím trošku roztrh pytel, mi přijde. A i větší youtubeři začínají hrát FMK, ale to necháme stranou, ty nějaký promo moc nepotřebujou, ale jsou tady 2 kluci, který začínají v podstatě z nuly, bez nějakých odběratelů a tak dále. A oběma je podle mě soudědle hlasu tak kolem 14-15. Kluci, opravte mě, jestli to tak není, ale mám z toho takový pocit. A první z nich vystupuje jako Football Manager 2020 kariéra. To už jsem ho zmiňoval už v jednom videu. Ale teďka rozjel novej save v 3. lize na Fajerských ostrovech.
Já jsem to upřímně ještě neviděl, to video, chystám se na to zítra. Ale určitě na to běžte mrknout a doufám, že tam nebude mít zase nějaký technický nedostatky. No a druhým je AVA.cz, myslím, že je Honik a ten už jede asi 8. nebo 9. díl za Elgin City ve 4. skotské lize. Říkal, že přidá ještě druhý save. Tak těm dvou klukům běžte dát trochu lásky, běžte mrknout na jejich videa a podpořte. Tak, to bychom měli ze stolu. A poslední technická věc, tím minulým videem, v podstatě tím pro první epizodou From Zero to Hero letošního, tak byl to takový oslý můstek, kdy šlo o to hlavně, že prostě ta sezóna za Slávy mě regulárně nebavila. Dostal jsem se někam, nevím, do listopadu, do prosince a fakt to bylo to strašně strojový a jak tam byly sami nudžení, regulárně mi to prostě nebavilo. Takže jsem musel vymyslet nějaký oslý můstek, jak se z toho dostat ven. Tím pádem loňský From Zero to Hero je uzavřený. Na to padaly otázky pod tím minulým videem. A druhá věc, Taken Over London a Dalič je na 95% taky uzavřený, protože udělal jsem ten přestupový období, zahrál jsem tu sezónu, odehrál jsem asi 20 kol a eufemisticky řečeno nebylo to lepší než ta minulá sezóna, takže trápit se tam ještě třeba další 2-3 sezóny se mi fakt nechtělo. Byl jsem z toho zklamaný, že to bylo horší, ale zároveň jsem nechtěl tady dělat nějaký wofugy na vás, nějaký save loady a podobné věci a hrát se na to, že je to dobrý, když to dobrý není. Takže to je asi taky hotový. A doufám prostě, že někdy ta španělská liga, ty španělské nižší soutěže výjdou, protože už je to trošku začíná být na hraně. A dal jsem si tak jako, že doufám, že to bude třeba řekněme do nějakého 10. ledna, že to bude venku, ty španělský nižší. A jestli ne, tak bude čas určitě začít pouvažovat o nějakým jiným dlouhodobým saveu a tu Andoru si nechat na příští rok, protože zase jako rozjíždět tady dlouhodobý save někdy v březnu, tak to prostě s tou frekvencí hraní a natáčení těch videí, kterou mám a která nemůže být už o moc vyšší, vzhledem k tomu, že mám v životě další věci, tak prostě by to skončilo řekněme ve 4. v 5. sezóně, což nechci, takže prostě půlka ledna je takovej strop za mě a potom už začnu hledat něco jiného nebo přemýšlet na něčím jiným minimálně. No, to je asi z těch technikalit všechno, co jsem chtěl na úvod říct a jdem se podívat na Mazalajn. Je to klub založený, myslím, v roce 1998, jestli teď nekecám. Žádný velký úspěchy za sebou nemají. Je to v podstatě kandidát sestupu, v podstatě skoro no, v reálným in real life, v reálným fotbale jsou předposlední. V té mongolské lize skončili předposlední, protože mongolská liga už to má za sebou, protože v zimě v minus 30 se tam asi hrá fotbal moc nedá. Takže tak. A mongolská liga, jak jsem ji v minulém videu, v tom prvním úvodním, jak jsem ji označil za tu nejcivilizovanější, tak nevím, myslím si, že si s tím Guamem, nebo s Guamem asi ne, tam ten rozdíl trošku bude, ale s tou Brunei minimálně si v ničem nezadá, protože co jsem dohledával výsledky, tak to je taky prostě, ten Mazalajn prohraje vlastně skoro všechny zápasy v té sezóně a jediný hratelný jsou právě s Geprem, nebo byli tuhle sezónu. Mazalajn si má 9 bodů, myslím, nebo něco takového, na něčem takovým skončil.
Takže no a od těch top týmů, jako je prostě Ulaanbaatar City a tak dostávají jako strašný příděly. My už jsme s nima taky měli tu čest a skončilo to jenom 4-1. Takže nic úplně hroznýho. No, jak jsem říkal, takticky prostě, nebo ty hráči jako většinou prostě ovládají jenom jednu pozici a potřeboval jsem nějakým způsobem tam narvat ty, aby, nebo najít místo pro ty nejlepší hráče. Gegenpressing, prostě tohle je nejhorší sbírka hráčů, kterou jsem kdy vedl, bez jakýchkoliv jako pochyb. Trepča by si namazala Mazalain na chleba, to samý Borneo a všechny ty další týmy, kde jsem začínal From Zero to Hero v předchozích letech. Tohle je fakt jako, to je fakt něco. Tohle je ještě dobrý. Ale jo, a tohle je jedna z našich hvězd tohle. Takže takové asi úroveň. No a takže jsem potřeboval nějakou taktiku, kde nějak jako ubytuju všechny ty nejlepší hráče a budu to stavit spíš, nebo budu k tomu přistupovat jinak, než jsem zvyklý. A většinou mám taktiku a do ní hledám hráče. Tady jsem byl nucený udělat opak, protože jinak to ani nejde. A takže jsem tady vytvořil tohle. Ku podivu to relativně funguje. Moje myšlenka je samozřejmě taková, že máme dva stopery a tady štítovýho záložníka, který samozřejmě v ideálním případě dropuje mezi ně. A máme tak vlastně tři stopery. A křídelní obránce jsem musel vybrat, protože Bayan Jargal je z těch levých obránců nejlepší. Líbily se mi jeho fyzické atributy, které už ale vzhledem k jeho věku klesají. Líbila se mi jeho rychlost a tak dále. Chtěl jsem ho nějakým způsobem využít, takže jeho jsem v základní sestavě chtěl. A druhým hráčem, který jsem chtěl v základní sestavě, je hráč, který je momentálně vykartovaný a je jim, kde seš, tady, Odgunbayar Kantenger, jedna z našich největších nadějí, 2,5 aktuálně, 5 potenciál, měl nejlepší statistiky ofenzivní, měl 5 asistencí, když jsem přišel, takže jsem si říkal, že byla škoda ho nevyužít, nicméně zkoušel jsem ho tady, zkoušel jsem ho na jeho přirozeném postu, ale bylo to strašně děravý dozadu, takže jsem ho stáhnul jakoby o post níž a tam už to relativně šlape. Plus vlastně jiný krajní záložníci jako nejsou dobrý vůbec, takže to tlačíme spíš jako přes střed. S tím, že tady ta falešná devítka, jako mám takovou představu, že tady dropuje někam sem ještě, aby to trošku vykrál ten prostor. No a co mám vám víc říct? Chce se po nás, aby jsme, nebo letos nás ještě nehodnotí, ale chtějí, aby jsme byli jako etablovaný ligový tým, to znamená, aby jsme se nemuseli stresovat tím, jestli spadneme nebo nespadneme. Co se týče tady mongolské ligy, tak pravidla nejsou nějak divoký. Vtipný je, že můžeme dělat přestupy, ale zároveň ty hráče nemůžeme zaregistrovat, respektive liga začíná 7. března. Ale my ty hráče můžeme zaregistrovat ty, co si přivedeme až 28. Takže v podstatě 3 týdny musíme hrát bez nich. Kdybychom někoho koupili vyloženě, volný přestupy podepisovat můžeme a registrovat, což už dva hráče jsem přived, protože zejména na stoperu to bylo děravý hrozně. No a poslední dva sestupujou, což my už jsme zachráněný. A do poháru nejde nikdo, bohužel, protože
ta báze na to není ready. A samozřejmě koukal jsem, že vítěz mongolské ligy jde do nějakého poháru, jde do nějakého prvního předkola asijské ligy mistrů, kde samozřejmě ten tým vypadne. Ale bohužel tohle v těch databázi vyladěný není. A tím pádem z některých zemí prostě ty týmy do těch pohárů nejdou. Ale nemyslím si, že my bychom jako byli schopní vyhrát tady titul v příští sezóně, protože ty týmy nahoře jsou prostě jinde. Bylo to cítit už na tom zápasu s Ulaanbaatarem, že tam jsme neměli absolutně šanci. Prohráli jsme 4-0, oni to vypustili a my jsme pak dali jeden gol z 30 metrů, jako, kterých mimochodem tady padá hrozně moc. Až nelidsky moc. Sorry. Trošku nastydlej. No. A jak jsem říkal, už jsme tady odehráli nějaký zápasy. Přišel jsem sem po tady tom zápasu s Kangaridem. Pak jsme na Andut, který je vlastně srovnatelný s náma, ale byl to první zápas a vůbec jsem nevěděl, co od toho mám čekat. Upřímně řečeno teda, jakoby furt nevím, kdo je kdo. Jsem tady už 2 měsíce a furt to mám prostě bordel. Když mi řeknete, vyberete tady náhodný jméno a nebude to Bad Erdene, což tady Chiltem. A Chiltem Bad Erdene, tak vám neřeknu, kde je kdo. Bad Erdene dává spoustu gólů, takže díky tomu se pamatuju, ale jinak prostě I have no idea. Pak jsme hráli přátelák, což je nepodstatný. Pak jsme jeli právě na půdu vítěze ligy, nebo jeli, jako ty stadiony jsou tak 2 kilometry od sebe. To se všechno ukážeme, Google mapy a tak si ukážeme v příští epizodě. Ať tady to není ta první epizoda zahlcená informacema. Takže prohráli jsme 4-1 a naprosto po zásluze a neměli jsme absolutně nárok. A teď naposled SC Ulaanbaatar, který skončil třetí v lize. Nebo skončí pravděpodobně třetí. Tak jsme dali 2-1 doma. Nebyli jsme nějak výrazně lepší, ale byli jsme efektivnější. Góly dal Angman Lai, což je myslím střední záložník, a právě Bad Erdene. Takže tohle je docela frajer. Jako finishing 12, myslím, že ho docela jako dost odlišuje v kombinaci s tou rychlostí. Hraju jako advanced forwarda. Tak už tady jsou i zájemci o jeho služby, tak musím říct, že jako není to špatný z jeho strany vůbec. No a dneska nás čeká Atletic 220, čtvrtý tým, a pak Deren, který je devátý, ale ještě se pere o záchranu, takže by mohli kousat. Ale pro nás už tady ty dva zápasy jsou tak, jako aby jsme si vyzkoušeli hráče pro příští sezónu, aby jsme věděli, s kým můžeme počítat, nemůžeme. A když jsem sem přišel, nebyli tady vůbec žádný zaměstnanci. A to je, zapomněl jsem dodat, to je novinka pro letošní From Zero to Hero i pro ten dlouhodobý save, který přijde snad co nejdřív. Tak nebudeme dělat, co to plácám. Jednak, jak už opakuju po několikátý, nepoužívám, víte co, vyhledávání hráčů. Tu obrazovku nepoužívám. Hráči přichází na základě scoutingu, doporučení agentů, případně doporučení sportovního ředitele, ale vyhledávání hráčů nepoužíváme. A teď novinka, i zaměstnance hledám jenom na základě inzerátu. Byl se tady dostav, dám place advert na tu pozici, kterou hledám, a pak se mi někdo přihlásí, já ho vezmu. Ale když jsem sem přišel, tak tu nebyl nikdo, byl jsem tady sám. Takže když nemáte zaměstnance a vyskytnete se nějakého hráče, tak vidíte atributy, ale nevidíte tady ty hvězdičky a tak dále. Takže jsem tu sestavu skládal jako prostě čistě podle sebe, tak jak mi ty atributy jako nějak ty hráči připadaly.
No a byla s tou remíza 2-2 venku, takže not bad asi. A musím říct, že i když se mi potom ty fyzičky ukázaly, tak, no, tak to moc neřeším, protože nějaký hráči se mi prostě líbí, tak hrajou jiný, přestože mají velký počet hvězdíček, tak se mi tak nelíbí, takže nehrajou, jako je to jednoduchý. Moc to neřeším, nějaký hvězdičky. No a asi všechno důležité jsem vám ukázal, finance, přestupák samozřejmě žádný, ale vydělal mám peníze klubu, takže ne, že by to bylo na to, aby jsme měli nějaký se posunuli a měli ať už profesionální nebo profesionální status, to ani zdaleka, ale neproděláváme, takže to je dobrý. On není na čem, když nikomu neplatíte ani korunu, že? A pak by lidé v jurtě. Tak. Spousta z vás asi ještě FM21 ani nevidělo. Takže tohle je nová věc. Předtím je tactical meeting, který už samozřejmě byl v předchozích verzích manažera. Ale tady je trošku jako hezčejc graficky zpracovaný. Dostává se tady nějaký rady, který jste dostali předtím v mailu. Tady nějaký 4 změny, který si asi zde myslím, že bych měl udělat, ale neudělám. Tak, nevím, jestli úplně má, asi nemá smysl ani jak se v tom jako přehnaně hrabat. Ukazovat vám všechny hráče v kádru, takže si představíme základní jedenáctku. V brance bude Erdene Bílek Bazarsat, 23 let, 2 aktuálně, 5 potenciál, ale ten potenciál berte jako s velkou rezervou, protože 5 potenciál mezi tady těmou sortou hráčů jako vůbec nic neznamená. Na stoperech Ojumba Givabasan, což je jeden z hráčů, který už jsem přivedl jásem. To je prostě level stoperů, který tady v té lize hrajou. Vedle něj Amgalan Ugunbayar, který je podle tohohle primárně levý křídlo. Já ho hraju na stoperu. Protože nechci rychlý hráče. Všimněte si těch vejšek, těch hráčů taky. To už jsme řešili v Indonésii. Protože má rychlost aspoň 10, jako. A já potřebuji rychlý stopery. Jinak nehrajeme žádnou divočinu, hrajeme opatrnou mentalitu a tak dále, jako není to žádný gegenpress, nic takovýho. Ačkoliv samozřejmě lákalo to zkusit, ale asi bych byl smutný, kdyby to fungovalo, takže to radši zkoušet nebudu. Tak nalevo Bayan Ergal, jak už jsem vám ukazoval. A napravo Ene Erdene, Rakčak Erdene, normálně by nehrál, ale tam ten druhý týpek, nespomenu se na to jméno, tak je bohužel vykartovaný, takže nastoupí Erdene. Wingback s centrováním 3. Na defenzivním záložníkovi nastoupí Dawasi Rembacengel. Vůbec ho necení nikdo, myslí si, že je špatný, ale za mě je dobrý. Dával i gól na tom, na Ulan Bátaru. Předtím měl 2 asistence s Andudem. V přáteláku taky asistence, takže není důvod, aby nehrál. Zol Erdene, tohle je považovaný za největší hvězdu týmu. Defenzivní záložník, 4,5 aktuálně, 4,5 potenciál, 30 let. Už se o něj taky zajímají další týmy. Střed, no ten nejofenzivnější článek, když tady to je asi ofenzivnější, takže beru zpět, je Angmanlai, A.Angmanlai, 4 aktuálně, 5 potenciál, taky už má nějaký gól na kontě. Tohle je taky můj příchod, na desítku přišel Esekbayar Engbat, 29 let, 5 aktuálně, 5 potenciál. Přihrávky 8, to se tady jen tak nevidí. No a v útoku týpeček, který má půl hvězdičky,
ale za mě hraje dobře, takže není důvod ho nestavět. Kordiš třetí útočník, Gunsolmon, Siktomor Gunsolmon, už to má podepsaný jinde na příští sezónu, takže na co ho stavět, když tady příští rok nebude a nám už výsledky v té současné sezóně jsou dost jedno. Takže na falešní devíce Engbolt, Engtoktok. Wow. A hraju ho teda jako falešnou devítku. Primárně proto, že hold jako hraje hlavně proto, že nevím, jak jinak to poskládat, aby ho používat nemusel. Což jako zní vtipně a neříkejte mu to, ale je to tak. A hraje falešnou devítku, protože jeho zakončování a všechno, prostě ty ofenzivní atributy jsou špatný. Takže falešná devítka, no, aby se dostalo to zakončování co nejméně. A naopak, aby se do zakončování dostalo co nejvíc, Chilten Bad Erdene, finishing 12, jak už jsem říkal, pace 12, acceleration 11, takže ten obstarává ty góly. Ale Engtoktok, jo, už nějaký gól taky dal, takže ono zase tak zlý to s ním není. Jo, ale to bylo jenom přáteláku. No ale, jak říkám, prostě jako Gunsolmona stavit nebudu, dalšího středního záložníka tam nedám a abych tam dával krajního záložníka, tak bych to musel celý překopat, což taky nechci, takže tohle je takový jako nejmenší zlo, řekněme, když nechceme nastoupit v deseti. No a jdem na Athletic 220. Jinak novinka, jestli jste si nevšimli, tak nejsou tady procentuálně vyjádřená kondice, rozehranost a tak dále. Zejména proto, že to bylo nerealistický a že když k vám přijde ve skutečnosti fyzioterapeut nebo nevím kdo přijde za manažerem, tak mu neřekne, že Engtoktok má 87% kondici a 63% rozehranost. Řekne mu, jo, může odehrát 60 minut, jako zvládne to, ale víc bych neriskoval nebo něco takového, což je prostě tady pak všechno vyjádřený. Jak moc riskuje zranění, jak moc má zápasovou zátěž, tréninkovou zátěž a tak dále. Takže za mě určitě dobrý posun, jenom samozřejmě je to složitější se v tom orientovat. A zároveň pro mě je složitější vědět, koho vystřídat. Takže předtím jsem prostě vzal frajera, který kasnul pod 70. Ale je to dobrý, že teď jako mě to neřeším doma jakou kondici až tak, ale řeším spíš jakoby jak hraje a jak se hodí z taktického hlediska a tak dále. A nestřídám furt jenom kus za kus. Tak tady jsou nějaký ohlasy hráčů na taktiku. A 17 hráčů se bojí, že je to moc ofenzivní, nebo moc ofenzivní, no, jako mentalitu hrajeme opatrnou, ale že je to zranitelný takhle vzadu. A Akmanlajovi se nelíbí jeho role. A 3 hráči jsou spokojení s mentalitou. Od minulého zápasu jedna změna, protože jak jsem říkal, ten týpek je vykartovaný. A tohle taky novinka. Tady to se mi líbí, jak je to stvárněný. To je moc hezký. No a tady jsou nějaký předzápasový ohlasy z jakoby sociálních sítí. Bohužel. A tady to ještě není tak znatelný, ale po těch pozápasových je to přesně, jak jsem říkal. Že se tam otevře nějaký jedno téma, je tam jeden člověk je z toho hráče nadšený, jeden řekne, že dobrý, a třetí řekne, že úplně no, na hovno, takže tak. Tady má radost, že Ugambayar startuje, což je stoper, tady ten by chtěl toho druhýho stopera pryč z týmu, a tady ten our form is temporary, our class is permanent. Jo, to je asi vzhledem k soupeřům.
že naše forma je hrozná a že mají Gerel Bajara, tady toho se bojím asi učivně, ale chápu proč, když vidím tady ty jeho fyzické atributy, tak potom si můžu nechat jenom zdát. Navíc si platí peníze nějaký hráčům, takže to je docela cheating, bych řekl. Tak, tady taky novinka, vyberete si nějakou řeč těla a pak to vypustíte. Tak, Pamfist, nikoho to nezajímá. Předzápasová tiskovka, nebo tiskovka, předzápasový rozhovor. Jak špatná forma, jako z posledních tři zápasy, tak máme 4 body, jako a což vůbec není špatný. Porazili jsme jako čtvrtý tým tabulky, nebo kolikátý, třetí. Jo, to často mi teď říkají. Často mi teď říkají, že to, že jako zajímavý, že jsem se rozhodl dát prostor hráčům, který tady předtím prostor nedostávali, což asi je pravda. A očividně jsem tím asi trošku zatřást, no, jakože je fakt, že některý hráči, kteří jsou podepsaní jako star player a tak dále, tak jako nemám v rezervě třeba, no tak no. Ale to je dost jako ovlivněný tím, jak jsem přišel, takže jsem si to všechno udělal podle svýho. A asi bych, kdyby tam byl asistent a řekl mi, hele, tohle hvězda prostě, tak asi řekl, tribunál, čau. A vzhledem tomu, že se relativně daří, tak úplně nemám potřebu něco nějak extrémně měnit. Ben Jargal. Dobře. Moc pěkně si to vyrazil. A jen to Ktok, který by podle vás neměl hrát, tak nás posílá do vedení, když uznávám, že tohle bych dal asi i já, ale 1-0 pro nás. Přijde mi v tom match engineu, tohle je jako extrém teda, to jsem ještě neviděl, ale všeobecně mi přijde, že je tam znát prostě to, že ty hráči jsou fakt špatní. Za což jsem fakt šťastný, a protože to jsem se tady dožadoval. A je to super. Chyby v obraně tam jsou prostě, že vystoupí jako hloupě, nebo že podskočí míč a tak, jako to se tam stává hodně často. A jestli se to pak na vyšší úrovni přestane stávat, tak za mě je obrovský palec nahoru. Niambayar nad. Jo, a taky novinka jsou XG. Očekávaný góly. Jestli někdo neví, co to je, tak už jsem to vlastně asi vysvětloval. Ale je to prostě čistě na matematickém základě, kolik jste CCA měl, nebo kolik ten tým měl dát v tom zápase CCA gólu. My jsme zatím na 0,65, ale já myslím, že už se mělo být tak 0,9. Jak říkám, no, střely za vápnem, to je velká zbraň. Tak myslím si, že prostě trefit prázdnou bránu z velkého vápna, to je 0,9, podle mě ne, 0,6. Naopak tohle je třeba 0,1, ani to nemožná. 0,18. Zatím za celý zápas, Athletic. Ankman Lai. Zul Erdene. Erdene. To Erdene za pomlčkou je všeobecně v Mongolsku hrozně oblíbený. Nevím proč. Škoda bat Erdene. Máme momentálně v základní sestavě 3 hráče, který mají Erdene za příjmení. Nebo jako součást příjmení. Tak. Není to špatný. Určitě není. Těším se až po zápase nacpu do chřtánu novinářům toho Entoktoka. Nejhážu špínu, ty. Niambayar. Celkově ty tiskovky, jakoby ty otázky jsou víceméně dost podobný. Takže takový ty předzápasový, vyloženě jako že ty press konference s ním moc nebaví, ale tady ty rozhovory,
Ty rozhovory před zápasem těsně a těsně po zápase jsou zajímavý, protože jsou tam občas jako neúplně okoukaný otázky a tam jsou ty otázky konkrétní. Není to jako ve stylu moc se vám nedaří, doufám, že se vám bude dařit a tak podobně. Je to fakt jako, co si myslíte, jako že ve smyslu tady ten zahrál dobře, nebo bylo pro vás překvapení, jak moc, no prostě, to je možná blbost, co tady plácám, ale prostě ty otázky občas jsou jako zajímavý. Bad RDN, hezky, aby se stahují vyloženě k tomu zápasu prostě, že to není jako uměle vyfabulovaná věc. Teď mě nenapadá ten příklad, který jsem chtěl říct, ale před posledním, nebo po posledním zápase, co jsme hráli, Entok-tok asistence, by the way, co jsme hráli, tak tam byla hrozně zajímavá otázka jedna, byla hrozně zajímavá, jako samozřejmě na poměry toho, co se může stát v FMku v rozhovoru, tak to bylo dost jako dobrá otázka. A už fakt nevím, co to bylo. No, zjistím to. Oba útočníci hrajou dobře, když se mi nechce je sundávat. A zároveň by bylo asi záhodno to trošku stáhnout níž. A Entok-tok. Asi jo, asi Entok-tok dolů. A Bad RDN do sbírky RDNů. Moink RDN. Tak dlamíny lonit, jo. Bad RDN. Bad RDN a Bad RDN. Mi teď došlo. Že by bráchové. Dariky. Dobře. Bad RDN. Engbat. Bad RDN. Pojď. A dej to bráchovi. Penalta. Musím říct, že už několikátá, nebo několikátá, minimálně třetí, co si pamatuju, nesmyslná penalta, kterou jsem tady viděl. Tohle byl jasný míč samozřejmě. A Ankmanlaj ale nás může poslat do ještě vyššího vedení. Což taky dělá. 3-1 pro nás. Tak jo. Tak Engbat sem. A tady nemám koho dát, ale. Tak takhle. Defensive finger. Petr, jdeme nějaký defensive finger. Ne nějaký inside forwardy a tak. Do toho se zatím vůbec nepouštím. To jako na to hráči ani. Podle mě v jak se tomu nadává? V mongolský lize podle mě není ani žádný inside forward jako k mání. Střed zálohy, někoho vystřídáme, kdo toho má dost. Všichni. tak zol, no nejhůře je Batsengel, tak Batsengel. XG219. Jako slušný. Athletic taky čtvrtý tým ligy. Anarchy. Dobře. A o co, že po zápase v těch ohlasech na sociálních sítích zase bude nějaký rejpal, tyjo. Zase tam bude někdo, komu se něco nelíbilo. Přestože tady 3-1, myslím, že docela v poklidu jsme přejeli čtvrtý tým ligy Athletic 220. Ugambayer. Bad RDN. Dobrý. Dobrý, já jsem spokojený. Co to je? Já myslím, že to má být nějaký oslavný ten. Na XG 2.19 my 0.65, takže byli jsme daleko lepší podle analytických dat. A já nemám co dodat, já jsem nadšenej.
Tak pojďme. Komu se co nelíbilo? Nějaký RDN určitě napíše na Twitter, že se mu něco nelíbilo. To by bylo, aby nebylo. Tak šup. Jop. Tady. How about the result? Já co, takový výsledek, nemůžu tomu uvěřit. Ach, čekám to negativní. Oh, tak to čumím. Tady není jediná negativní reakce od fanoušků. Tak to je taky pozitivní posun. To je super. Čekal jsem, že tam zase prostě jenom, aby tam byl někdo negativní, tak tam bude někdo negativní, ale všichni jsou pozitivní. Vlastně nejnegativnější je asi tohle, ale že Bad RD nebyl docela dobrý, ale že všichni hráli dobře. A, ne, tak kecám. Já jsem to tady jenom prolít očima. Je tady Bad RD byl dobrý, ale ne až tak dobrý. No tak. Tak jo, tak dobrý, tak chválu beru zpět. No a uvidíme se u posledního zápasu sezóny před 5měsíční pauzou s FC Deren, který možná už jsou sestoupený. Mrkneme na to. A nebo ne, mrkneme na to až před tím zápasem. Tak jdeme na Deren, předposlední tým ligy, který se ještě může zachránit, pokud nás porazí a Andut nevyhraje. Takže nebude to nic jednoduchého, nejde nám to zadarmo. Naopak my, vzhledem k tomu, že Kangari svůj poslední zápas prohrál, nebo remizoval, respektive s posledním geprem, tak neskončíme hůře jak šestý, to znamená přebíral jsem Mazalaj na 7. místě. Neskončíme hůř jak šestý, takže vytáhnu nahoru. A to je dobrý základ pro příští sezónu. O titulu pro Ulan Bator City už je rozhodnuto, ale tady to je velký derbíčko, nebo derbíčko. Ono v mongolské lize je z... Jo, tady je toho hodně, tak jsem tady to ještě neviděl. Nebudu dělat žádný změny. Udělal jsem jednu změnu, respektive. Co jsem to co nakousával? Jo, v mongolské lize je totiž z těch 10 týmů je 8 z Ulaanbaatarů, takže tam derbíčko je každý zápas. Tak v sestavě jediná změna, místo Erdeného nastoupí na pravým obraně Kantenger, který, jak už jsem říkal, do ofenzivy hodně nebezpečný hráč, to byl, než jsem přišel, ale je tam, má obrovský potenciál, takže ho nechci úplně zabít, takže hraje na pravým wingbacku a uvidíme, co tam převede dneska v posledním zápase sezóny. Jinak bez změny a jdeme na to. Kecám, ježišmarja. Ne, bez změny, přivedl jsem stopera dalšího. Bayer Cengel, 23 let. Předtím hrál za Kangarit. No a já jsem ho podepsal zadarmo. Marking 5, no to je... Žádná jít paráda, ale Pace má 11. Má na tuhle ligu docela hodně solidní mentální atributy. Je na tuhle ligu docela hodně vysoký, takže jsem ho vzal a nastoupí místo Ugambayara na levým stoperu. Se podíváme, jestli náhodou někomu z nich nevyhovuje víc hrát na levo. No side preference, takže to je to jedno. Tím pádem, že mi tady ta červená je prostě hrozná, já to vím. Ale sami jste viděli, že to není tak, že by to nefungovalo. Takže mě nesuďte.
Jo, ale musím říct teda tohle furt, se tady vyskakuje, že ten Kantenger, že je nešťastný, že hraje out of position, že nehraje na svým postu. Ale co už, no, jako jiný důležití pro něj nemám. A jestli se bude furt brečet, tak já se nejdu někoho jinýho, takže tam bude v pohodě s tím. I na tiskovkách už asi dvakrát jsem po zápase říkal, že to, že jo, že tam asi bude nastupovat a že jsem spokojený s jeho výkonama tam, snažím se mu trošku jako lízat zadek, ale zatím se to nechytlo. Get Engbat out of the team. Jako proč? Proč Engbat by měl jít jako pryč s týmu? Ten Fréze nám se dohrál dva zápasy. A tři dokonce už. A tady dal asistenci a tady taky nehrá vůbec špatně. Jako proč bych? Já tam ani nikoho lepšího nemám. Jako, ani nikoho srovnatelného. Ale tak jako samozřejmě jsou to nějaký automaticky generované věci, takže jako v pohodě. I trust him. Jo, tak to se ani nezaznamenalo, to člověk, ale to není dost tak hrozný. No, tak to nevím, kdo zase vycucali z prstu, takže pohoda. Tak, dneska v bílým. A uvidíme, jestli pomůžeme Derenu se zachránit nebo ne. Nebo jestli naopak pošleme do druhé ligy. Kterou jsem si mimochodem musel naloudovat, aby v příští sezóně byla, aby třeba tam najdeme nějaký posily, uvidíme. Bajanergal. Entok-tok. Výborně Entok-tok. Zol Erdene. Bajanergal. Zol Erdene. Bat Erdene, chill ten Bat Erdene, další gol. Bude to chvilku nejlepší střelec z mongolské ligy, ne? Nemá 12. A kolik má Bat Erdene? 7, takže s tímhle 8. No tak toho prvního už nedožené, to je jasný. Ale jinak jako hodně solidní útočník. No a Entok-tok. No není dobré, jako co si budeme povídat. Ani dobré nikdy nebude. Ale docela mě baví jeho jméno, takže si ho možná nechám jen tak jako. Když seženeme někoho lepšího. Růžek. Kantenger. Bat Erdene. Jo, mimochodem, mám tam nastavený asi dva hráče, který kopou standardky, protože všichni mají hodnocení free kick taking asi aspoň 5, zatímco všichni ostatní mají tak 2-3. Další penalta za tohle. Nevím, jestli je to naschvál, že prostě ty rozhodčí tady jsou taky špatný a tím pádem, co tohle červeno, a tím pádem prostě dělají chyby i ty rozhodčí, anebo jestli to takhle je i na té jako vyšší úrovni. Snad ne. Hankman Lai. Pohodě zase proměňuje a 0-2 a Deren se řítí hlavou napřed do druhé ligy. Ale abych to dokončil, tak mám tam dva nebo tři hráče nastavení zahrávání standardek jako přímáků. No a najednou prostě highlight a kope to brankář jako. Protože nikdo z těch přednastavených nebyl na hřišti, tak prostě najednou tam hra poslala z nějakého důvodu brankáře. Naštěstí z toho nic nebylo ani na jedné, ani na druhé straně. Když se soupeř řítil do protiútoku. A naštěstí jsme to zvládli uhasit. Ale bylo to zajímavé. No. Říkám si, proč to kope najednou někdo ve žlutým dresu. A pak mi to došlo, že to je gólman vlastně. Tak, XGčka zase 1-0-2 main, 0-17 soupeř. A přidáme ještě jeden. Entok-tok by si mohl dát gol. Engbat. Bat Erdene. Kantenger.
Zol Erden. A my, že vám tady vyprávím o tom, že je na tom hřišti znát, že prostě ty hráči nejsou dobrý. Tak předvedou tohle. OK. Nemyslím si, že tohle by se běžně dělo v mongolské lize, ale dobře. Tak, vystřídáme Engbata za Abdulu. A Batsengel za Ganzeriga. Jo, a teď mi to tady ukazuje, tak mi to připomnělo, když jsem sem přišel, tak, nebo vlastně furt ještě doteď, tak prostě Bazarsat, golman, z nějakého důvodu někde prostě by zase zrovna sbíral 3 žluté karty. Erdene, 0-4, Entoktok asistence. A přemýšlel jsem, jestli jsem někdy vůbec viděl v FMku, že by golman dostal kartu. A nic mě ani nenapadlo, jako myslím, že jsem to nikdy neviděl. Ten Ferrer nasbíral 3 už tuhle sezónu. Nebudeme střídat stopery. Koho necháme odpočnout? Tady Ekmanla je. A dáme tam... Dáme tam třeba u Gambajara, je to jedno. Se mi nechce hrabat v taktice a dávat, přehazovat tam ty hráče. Ale 0-4. Úplně v suchým triku. Ještě Wonder Goal. Jako dobrý závěr sezóny, myslím si, že hodně povedený. A myslím si, že ani nebudeme nějak jako šahat extrémně do toho rozestavení v zimě, jako, že to budeme přizpůsobovat tomuhle. A že prostě jako mám tam samozřejmě připravení ještě jedno rezervní, ale myslím si, že se budeme držet tohodle, protože to očividně funguje. Jenom trošku zvedneme kvalitu těch hráčů a ono to nebude to špatný. Myslím si, že o titul to asi nebude, ale myslím si, že v klidu prostě uhrajeme záchranu příští sezónu. Nějaký třetí, čtvrtý místo by třeba z toho mohlo být. Tak, zase se někdo rozčiluje. Bayerzengel, že vypadal v pohodě, ale že ještě není připravený na pravidelné vytížení. No a tady... že Lordene nebyl až tak dobrý, všichni říkají, a tady, že já nevím, jak to přeložit tohle do češtiny, aby to vyznělo stejně. Ale že nevěřte tomu, že jsme měli vyhrát o víc, že to je kravina. Ale že Zol RD nebyl dobrý. No, tak skončíme 5. nebo 6. Falcons mají zápas tady s Cancun s Erchim. Tak uvidíme, jestli nás předběhnou nebo nepředběhnou. Zvědavý i na ceny sezóny, jestli jsem tím nějak jako trošku zamával nebo nezamával. Zlo RDN je super. Můžete tady, když chválíte hráče, tak tam dáte nějakou řeč těla, poplácet ho po rameni. Deren padá. No a budou ceny? Nebo ne? Já bych byl rád, kdyby byli. Tak pojďme, já tady na to nechci čekat 10 let. No nic, tak uděláme střih. Tak nebyl ten střih ani potřeba dělat, ale udělal jsem ho. Teď mi to došlo, že je to vlastně nově zpracovaný, Hashades zpracovaný. A Ulaanbaatar je mazlání od klub a season review. Musíme samozřejmě počítat s tím, že většina toho se nás jako vůbec netýká. Příchody
všechny, které jsem udělal já, co do té doby nikdo nepřišel, OK. Všechno hráči, který budou tady další sezónu určitě. Takže to zatím nebudeme řešit. Vyhli jsme se sestupu. Průměrná návštěvna 273 lidí. Nehodnotí mě na základě tohle. To je kompletní ta tabulka, to mohlo aspoň chvilku počkat. A ve třetím kole vyřazený z poháru, ale to taky nebylo vůbec naše. Největší výhra 0-4, tady to závěreční kolo. Zápas zapamatování, ten zápas předtím, takže všechno důležité vlastně jste viděli. Gol sezóny, Akmanlaj byl v zápase proti Ulaanbaatar. Jde to nějak pustit. No, to naběhne docela rychle. Bojan Jargal. Jo, no, zase další střela do šibenice. A z 25 metrů. No, tam jsme byli, to už jsme viděli. Finance. OK. A tým sezóny. Bazarsat. To jako, že hrajou stop, jo, to jsou defenzivní záložníci. No, to nemá smysl asi úplně řešit taky. Hráč sezóny Zol Erdene, který doufám, že zůstane a potáhne nás příští sezónu. Mladý hráč sezóny Bazarsat, to je golman. Já se začínám trošku pamatovat. Gol sezóny Akmanlaj. Nejlepší střelec Bad Erdene 9 gólů, nejlepší nahrávač Kantenger 6 asistencí, to je ten křídlo předělávaný na wingbacka. Bad Erdene nejvíc ocenění pro hráče zápasu 3 a nejlepší průměrný hodnocení taky Bad Erdene. OK. Tohle má jenom jedno místo, jo, teď. Já myslel, že to bude mít zase ty top 3, ale asi ne. Tak to jsme viděli. Expectations, střed tabulky, no pozor, ale to trošku měníme ty ceny, ty plány. Tady bylo, aby jsme pracovali směrem k tomu, aby jsme byli established team a najednou už chceme střed tabulky. Ale OK, jako, co se dá dělat. Je to na sezónu, takže whatever. To nás taky nezajímá úplně. Tak jim to řekneme, no, střed tabulky. Tady to ani není. Tady ta možnost není. Tady je, že skončíme na prvních dvou místech, že jsme vyhneme sestupu, že budeme bojovat proti sestupu a tady, že prostě to se netýká ani umístění jako toho, že bude podepisovat nový hráče. Await relegation. OK. OK. Já žádný sliby teď zatím dávat nechci. Takže dobrý. A jdeme od toho. Man like goal sezóny. No, tak jo, tak prvních ani ne půl sezónu. Ještě kdy se to hraje ten zápas, aby jsme to měli kompletní a věděli jsme, kolikátý končíme dneska, tak to ještě odklikáme. Tak máme za sebou první čtvrt sezónu v Mongolsku. Máme první čtvrt sezónu ve From Zero to Hero 2021. Myslím si, že docela úspěšnou a že bude příští rok o co hrát a na co navazovat. A že si tady tu sezónu v Mongolsku užijeme. Protože opravdu bude jenom jedna, pokud se nestane něco dramatického. A končíme pátý. Falcon svůj zápas prohráli. Takže končíme pátý v lize, což asi je žádné očekávání. No a jak jsem říkal, budeme hledat hráče pro tohle, pro
tohle rozestavení, který očividně funguje. A uvidíme se, přesně vám řeknu kdy. Uvidíme se. Kolika když jsme měli skončit mimochodem? 7. No, tak jsme to překonali trošku ty očekávání. Tak jsem blbý. Ne, nejsem. Uvidíme se 7. března 2021. Já tady mám 5 měsíců na to, abych ten kádr posílil. A blbý je, že moc není kým, protože většina těch týmů jsou aspoň poloprofesionální, takže platí svým hráčům peníze, což my neděláme a dělat nemůžeme. Takže schánění posil bude složitější. Stejně tak, když dám tady request DOF suggestions, když chci vyžádat nějaký tipy od sportovního ředitele, tak to většinou není moc možný, protože jako není koho mi doporučit, aby přišel na volný přestup. Takže to bude to ještě určitě zajímavý. Tak jo, tak díky moc za pozornost a nasázejte tam lajky za naší první čtvrt sezónu ve From Zero to Hero a uvidíme se 7. března 2021. Do té doby se mějte hezky. Čau.